Zdravím vás opět z Remax Partner. Dneska mám tady velice silnou sestavu, protože mám tady tři nejlepší makléře naší kanceláře. Třetího nejlepšího Šimona. Ahoj, Šimone. Ahoj, Jirko. Druhého nejlepšího René Trčka. Ahoj, Jirko. Ahoj. A naší hvězdu celé síti, Artema Zajkina. Ahoj, Arteme. Ahoj. A chci si je trošku vyspovídat, abyste vy i slyšeli, proč vlastně jsou tak úspěšní a co třeba dělají. Tak já začnu rovnou tou otázkou, co si myslíte, chlapci, že vás přivedlo k tomu, že jste byli v tom roce tak úspěšní. Říká se, že trh není nic moc, špatně se prodává, ale vy jste byli úspěšní. Arteme, díky čemu? V krátkosti. A já asi protože jsem dělal pořád ty samé a možná ještě větší investice do marketingu, že jsem pořád jako nepřestával věřit, že to půjde, že se to otočí a samozřejmě díky tomu jsem začal dařit ještě mnohem víc v náběru zakázek, protože spousta makléřů to podle mě jako zdalo. A měl jsem jako neskutečně jako poptávek po mých službách, takže. Takže vytrvalost, i když to nevypadalo z začátku dobře, tak si prostě vytrval a dál si investoval. Já samozřejmě jako dělám to 3 roky, takže ono samozřejmě, kdybych začal s tím jako tenhle rok, tak nebo minulý rok, tak by to bylo nic moc, ale už to bylo na jetý z těch předešlých let. Soustavnost a vytrvalost. Fajn. Co René? Tak já si myslím, že sklízím to, co jsem začal zase, to vlastně kvalitu práce, jak prezentace marketing nemovitosti, tak hlavně práce s tím klientem. Takže taky dlouhodobá prostě práce, kdy vlastně fakt seš ním kontaktu celou dobu a sklízíš to si za cel, to je fajn. A co Šimon? Já bych řekl, že to je díky trpělivosti a obživnatosti. No. A to, že mi spoustu zakázek zůstalo i z minulého roku, byly složitější a dotáhla se to v roce 2023. A jinak já zdaleka nejedu tak marketingově jako Artem, ale funguje mi relativně dobře referenční biznis, jsem s těmi lidmi v kontaktu a díky tomu se mi ty lidi vracejí se mi nějaké jako další zakázky a myslím si, že i kvůli tomu byl ten, mohl být úspěšnější teda. Tak to může být, doufám, vždycky, ale pánové, vy vlastně jako tady všichni říkáte, nebo zní z toho ta vytrvalost, ta houževnatost, dlouhodobost, soustavnost té práce. Řekněte mi, jak vlastně ale jste měli úspěšnost toho prodeje, protože říká se, že tenhle rok a ty předchozí roky nebyly nic moc, ty 2 roky poslední, co se týká vlastně zájmu o nemovitosti, že se neprodává tak dobře. Jak jste to pocítili vy a co jste případně udělali pro to, aby se ty vaše nemovitosti prodaly? Šimone, začnu u tebe. Ty jsi říkal, že některý si prodával i rok, dva. A prodal jsi všechny, nebo měl jsi i neúspěchy nějaký, nebo co jsi udělal pro to, aby to nakonec dobře dopadlo? Měl jsem i nějaký neúspěchy, loni obzvlášť teda. Jsem musel zkousnout několik nedotažených obchodů. Ale zajímavé je, že teda ten člověk, se kterým jsem to třeba nedotáhl, se na mě obrátil zpátky a stejně to s ním řeším dneska skoro každý den. Myslím, že se jako rozhodl, že to bude prodávat sám. Jenom si ode mě odkoupil fotky, ale zjistil, že neumí anglicky a že se mu pozývají zahraniční klienti, takže jsem včera strávil stejně 30 minut na telefonátu. Snažím se to dodat. Vlastně paradox je, přestože některé zakázky odpadly, něco se nepovedlo, tak se mi ty lidi letos vrátili. Že to buď to chtějí dotáhnout znova, jako standardně, a nebo že si to budou dělat sami na základě nějaký konzultace. Já mám především prodeje, takže standardně kolem Prahy to jde, si držím těch 9-10 prodejů většího domů, teda větších, takže se to otočilo. Někde jsem se nedomluvil, no, protože to bylo hodně o tom pracovat o nějaký dobře nastavený ceně těch nemovitostí a vlastně teďka bych asi lhal, ale jako možná u 80% těch nemovitostí, co se prodali, to bylo o licitování od začátku o ceně.
jo, kde nebyli spokojení, proto mi trvalo něco rok a půl, navzdory tomu, že jsem jim navrhoval cenu, která byla tržně i pro mě zajímavá a jednak jako si myslím, že by to bylo rychleji prodaný, tak to trvalo nějaký čas vlastně na základě nějakého plánu komunikace, než jsme došli k ceně, která ten trh prostě zaujala, nebo ty kupující. A pak se to otočilo, no. Ale jako klíč to v tom vidím opravdu to komunikovat s těma lidma o té ceně, vysvětlovat jim, co se děje vlastně na tom trhu, protože oni tomu nerozuměli a měli pořád pocit, aspoň teda tím klienti, neříkám, že obecně to takové jako je u všech, že s tou cenou není třeba hýbat, že se to otočí, jo. A jsme došli k tomu, že prostě pokud to chtějí prodat, tak se s tím prostě musí pohnout. A díky tomu se ty nemovitosti taky jako prodaly. To znamená, podle mě je to teď hodně u té informovanosti. Takže říkáš komunikace, vlastně o ceně, najít motivovaného prodávajícího, který opravdu chce prodat a byť třeba zkoušíme prodat za vyšší cenu, tak ale s ním neustále komunikujeme a licitujeme, až dostaneme tu tržní cenu. Tak to je klíčem k tomu úspěchu vlastně toho prodeje z tvýho pohledu. Jako já si licituju, já nikdy do ničeho netlačím, jo, ale říkám, že dávám zpětnou vazbu, to znamená zpětná vazba je o tom, kolik lidí se ozve na ten inzerát, jaká je jejich představa, tam jako upravujeme podle té vlastně poptávky, taky tu jejich nabídku, pokud jsou tomu svolní. Teda, jako, no. Ale většina těch zakázek, které jsem měl, začínaly za mě už i na tu dobu zbytečně vysoko. Jo. Ale zase na druhou stranu, i když se ti nepovede něco, to mě zaujalo, tak ty lidi se s tebou nerozcházejí ve zlým a ještě se ti můžou vrátit. Výborně. Co, René, jaká byla tvoje úspěšnost prodeje vlastně těch nabraných zakázek a co jsi dělal pro to, teda, aby se prodali ve skutečnosti? Tak neprodal jsem jenom jednu jedinou nemovitost, ale to byla nemovitost, kterou jsem nabíral za první z důvodu, že je to moje dlouhodobější klientka, s kterou mám dobrou spolupráci. Za druhý, ta nemovitost byla pro mě hodně zajímavá, takže i z toho důvodu jsem ji nabral. A já jsem do toho šel s tím rizikem, že ji možná neprodáme, protože hlavní důvod byl ten, že majitelka ji moc nepotřebuje prodat, neví co s penězma. Nejdřív tam měla nějaký záměr, že za ty peníze koupí na Airbnb nějaký byt na Praze 1, nakonec ale si to rozmyslela a řekla mi, no a když jí prodám tu nemovitost, co s těma penězma budu dělat, takže ta motivace nebyla velká. Přesto jsem do toho šel, čekal jsem, že něco takového může nastat, ale možná, že ji budeme prodávat letos tu nemovitost znova. A co ty teda ty úspěšnější, jak jsi pracoval ty s těma klientama, aby to šlo, nebo ti to šlo dobře, dobře si nastavil cenu od začátku? To nejde nikdy, bohužel to víme, že většina klientů má nějakou vysněnou představu o té ceně. Makléř by měl vidět, jaká je cena a většinou ten makléř dost přesně tuší, nicméně cenu určuje trh, že jo. Ale je to o té komunikaci s těma lidma, s těma prodejcema hlavně, protože komunikovat s tím prodávajícím takovým způsobem, aby sám si přišel na to, že ta jeho nemovitost je za tu cenu neprodejná a že musí sám snížit. A hodně mi fungují prostě takové e-maily nebo rozhovory s tím klientem, že mu to prostě naservíruju jemně, ale na druhou stranu makléř musí říkat i ty nepříjemné věci. A fakta vlastně, fakta, že jo? Aby on sám řekl, no, teď máte pravdu, tak to slevníme. Dobře, takže vlastně kopíruješ to, co říká Šimon, ty komunikuješ o té ceně, vlastně ty už ji víš dopředu, ale většinou to je tak, že klient se o ní musí přesvědčit, že to je vlastně správně, ale netlačíš ho, ale dáváš mu prostě reální fakta, reální důvody vlastně, proč by to tak mělo být. No a samozřejmě, beru už to jako samozřejmost, že ta zakázka musí být kvalitně a focená, odprezentovaná, kvalitní marketing a tak dále, o tom to tady moc nerozebírám. Jsme tady ale top 3 makléři naší kanceláře, to ano. Už považuji za absolutní samozřejmost. Ano. Ano. Dobře, co Artem? Já to vnímám podobně jako tady kluci vedle mě, že vlastně ta komunikace s tím klientem je samozřejmě jako velmi důležitá.
A já jsem si teda nastavil v mém skromném týmu o dvou lidech a moje asistentka, že posíláme pravidelně reporty klientům po dvou týdnech, takže oni samozřejmě vidí, že vlastně ta naše prezentace nějakým způsobem vypadá, že tam to asi moc jako co zlepšit už jako nejde, že vlastně máme všechno jakoby nastavené maximálně dobře, prostě perfektní fotky, perfektní video, a vlastně jedou reklamy, jsou nějaké jako popisky vymyšlené a tak dále. A samozřejmě, když lidi tohle to vidí a vidí, že se pravidelně pořád jako do toho investuje a že tam pořád má takové rozhlídnutí, ale že lidi nechodí na prohlídky, tak samozřejmě potom oni sami chápou, že bychom s tou cenou měli něco dělat. A já jim to vlastně pak už, oni mi třeba i mnohdy sami jako zavolají sami od sebe, že pane Sejkene, my vidíme, že jako furt jako to nabízíte, že všechno se jako děje asi tak, jak má, bohužel jako nám sem ty lidi nějak nechodí, co bychom s tím mohli dělat. A pak vlastně už se jenom bavíme třeba, o kolik bychom to jako mohli nebo měli snížit, kolik si myslíme a vlastně obě strany, že by mohla být jako aktuální ta cena, kterou si jako myslíme. Jasně. A taky se ti stává jako pánům tady, že prodáváš delší dobu? Určitě no, ale samozřejmě to všechno zase o té vytrvalosti. Tak jsem taky dělal, že jsem prodával něco od půl roku vejš, i první rok. Moje nejdelší zakázka trvala snad 2 roky. Ale prostě našel se ten jako ideální zájemce. Ale samozřejmě jako jsou to klienti, který já úplně jako vyloženě nevyhledávám a ty samozřejmě na začátku jakoby taky úplně netušíš, jak se celý ten prodej dělá. A samozřejmě je s tím pak jako hodně práce a mnohdy se to už pak ani jakoby vlastně nevyplácí, ale to patří k tomu podnikání. Ale je evidentní, že svoji práci děláte výborně, protože ty lidi s váma i ten rok nebo i víc vlastně jako vydrží. Že nechtějí měnit. No. Že nechtějí měnit po 6 měsících třeba, jo, tak to je opravdu fajn. Já se chci ještě zaměřit vlastně na to, jakým způsobem vy se dostáváte teda k těm nemovitostem. Ty jsi, už jsem se na to ptal v té první otázce, proč jste byli úspěšní, ty jsi zmiňoval teda online marketing, že jsi opravdu vytrval, je to teda hlavní věc, kterou ty děláš? Já si každý rok vlastně dělám takovou tabulku zdroje obchodu, kterou tady jenom čel David a vlastně tam jsem si krásně jako potvrdil to, že ten Facebook a Instagram funguje opravdu jako nejlíp. Asi dvojnásobek toho třeba, co mi nosí dopisy a ty mi jaký nosí jako dost peněz. Takže moje hlavní tři kanály jsou na sociální sítě a pak jsou tam ty dopisy a vlastně doporučení. Takže z tohle to já hlavně jako těžím. A pak jsou nějaké jako bonusové náběry z toho, že jsem na webu Remaxu, že někdo přijde do kanceláře. Jasně, jasně. Ale vlastně i ta tvoje prezentace těch nemovitostí a vlastně následná propagace, jak ty říkáš, jako v tom online marketingu, tak na sociálních sítích, tak ta ti vlastně přináší nejvíc a myslím si, že i díky tomu vlastně ty lidi s tebou vydrží, protože je to fakt hezký a oni vidí, že proto děláš maximum. Co René? René, jakým způsobem ty se teda teď dostáváš k zakázkám? Ty už to taky naznačil, že vlastně zasíváš dlouhodobě? 80% mi dělá referenční biznis, ale referenční biznis takový, že se mě vrací klienti, kteří se mnou už něco prodali, pronajali, ale i ty klienti mě doporučují zase dalším klientům. Ale já bych teda u tebe zmínil, že není referenční biznis jako referenční biznis, že jo? Když obsloužíš desítky klientů a pak si sedneš na pohovku a čekáš, až se ti ozvou, tak to není referenční biznis, že jo? Ty s nima nějakým způsobem komunikuješ pořád. Je to opravedelný soustavní komunikaci, připomínat se, myslím si, že asi téměř každý makléř se připomene na Vánoce, na Velikonoce, ale tím by to je povinnost. Ale já se připomínám samozřejmě na jejich narozeniny, na svátky, ale připomínám se taky na výročí prodeje, pronájmu nemovitosti. U pronájmu teda samozřejmě tak 2-3x do roka zavolám, jestli platí nájemce, jestli je všechno v pořádku, jestli nebudeme muset třeba zopakovat nabídku. Ano, hledat nějakého nového nájemníka, že jo. Co jsem třeba nezmínil, tak většina makléřů prodává, pronajímá, ale já jsem se začal věnovat i placenému vyhledávání, koupě nemovitosti, takže to mě taky přineslo nějaký biznis za loňský rok, za předloňský taky, takže určitě tak, jak slyším od makléřů, že to nejde, že to nefunguje, že to funguje jen v Americe, tak
mně to funguje i v Čechách. Třeba jsou to první vlaštovky toho, že to u nás fungovat taky bude. Jako poptávek samozřejmě neděláme v kanceláři tolik, ale nějaký už tady byli. I Artem s tím má zkušenosti třeba pro cizince a tak dále. A ty jsi měl taky opravdu pěkný poptávky, takže to je fajn. Takže to je k tobě. A já vím, že vlastně na Reného ještě můžu říct, že René podobně jako Artem hodně dbá na prezentaci nemovitostí, takže vlastně ty to máš vlastně jako opravdu kompletní službu, včetně webové stránky. Samozřejmostí jsou ty věci jako home staging, video a tak dále. Virtuální prohlídka, webová stránka a dělám ten servis. Vím, že s tím pár makléřů třeba nesouhlasí, ale já ten servis dělám. Stejný servis u prodeje nemovitosti za 15 milionů, jako u pronájmu za 10 tisíc. Protože já to beru tak, že ten servis dělám hlavně pro toho klienta. Že jo? A je to tvoje prezentace pořád? Je to moje práce, je to moje prezentace a já i říkám tu myšlenku, že 70% makléřů si nezaslouží žádnou provizi, jo? Když neudělají nic. To si to ten klient může udělat sám, že jo. Proč jsme makléři? Jsme makléři proto, že té práci rozumíme, že děláme nějakou, i v nějaké kvalitě a myslím si, že makléř by se měl odlišovat kvalitou své práce a ne cenou. Mm-hmm. To je hezký téma, nebo hezky řečený. Šimone, co ty a vlastně zdroje, jak se dostáváš k zakázkám ty? Já jsem to loňský rok trošičku pozměnil, no, hodně jsem vytěžil z lídů. Takže sociální marketing, nějaký sociální služby, online marketing? Sociální marketing a fungujeme dobře referenční biznis, jako tady prostě někde kluci, to znamená vracej se ke mně klienti mě doporučujou. Něco jako z odhadů. A co tady ještě nezaznělo a uvědomil jsem si, jsem se díval zpětně, kolik lidí jsem nabral i z prohlídek. Tím, jak se prodlužují u některých nemovitostí prohlídky, tak se s těma lidma bavím o tom, co prodávají, odkud samozřejmě jako budou financovat tu danou nemovitost. No a z toho jsem nabral celkem zajímavý domy. Takže vlastně referenční biznis. Lidi vidějí tvoji práci, lidi vidějí, že se staráš o ty nemovitosti prostě tak, jak by to mělo být a následně samozřejmě ti dávají zase oni tu svoji nemovitost. A funguje by samozřejmě Facebook, než bych tam dělal nějaký marketing tak jako Artem, ale skrze ty prezentace nemovitostí se mi ozývají lidi prostě a poptávají služby taky na ty jako svoje, vlastně z prodeje. Jasně. Fajn, tak pánové, na závěr se vás zeptám na to, co vlastně vy budete dělat v tomhle následujícím roce, abyste byli zase úspěšní, co byste případně doporučili ostatním, ale to doporučení už je asi to, co budete vlastně dělat vy, na co se vy zaměříte, Šimone, v tomhle roce? Já... Nebo co je důležitý, si myslíš? To, co je důležité, to je něco obecného, no, tak důležité je vytrvat a zatlačit na sociální sítě, to si beru příklad tamhle s Artema, protože tam mám pocit, že bych mohl vytěžovat víc vlastně z těch svých prezentací. Čili řekněme vytrvat a dostat se více do povědomí. Dostat se více do povědomí, já tenhle ten rok jsem měl teda loni štěstí, že jsem nabral pěkný developerský projekt, který mi zabírá teda jako dost času, takže potřebuji pronajmout 45 apartmánů a ideálně prodat to, co jsem nabral. A aby mě to potěšilo a předpokládám, že z toho zase jako doufám, že to budu dělat dobře, vytěžím nějaké jako nový zajímavější kontakty u jiný klientele, než se kterou jsem doposud pracoval. Takže tak, no. Výborně. Vydržet, vytrvat. Co, René? Tak já svoji laťku samozřejmě nesnížím, ba naopak já se snažím neustále sledovat, co je na trhu novýho, co se dá dělat líp, co se dá zlepšovat. Myslím, že to je úkolem makléře a to nikdy neskončí. Ale co je mojí slabinou, na který musím zapracovat, všem, on už to tady řekl, ale já na sociálních sítích jsem hodně slabý, takže ne v prezentaci nemovitosti, ale hlavně i prezentaci své práce, takže na to musím hodně zapracovat. Čili by si chtěl doručit těm klientům to, co vlastně děláš, protože to děláš skvěle, staráš se o nemovitosti fantasticky, ale lidi to nevědí. Tak, jenom tví klienti. Tak.
Dobře, a Artem, co je důležitý pro rok 24 pro tebe a pro ostatní? Já jsem si nastavil cíl, že bych chtěl zase o nějakých 25-30% růst. Mm-hmm. S tím, že samozřejmě to už jako nejde úplně stíhat, není to už one man show, ani tu man and woman show. Každopádně, jak nabírám si teďka ještě jednu asistentku, včera jsme zrovna spustili inzerát, takže potřebuju si trošičku rozvolnit ruce. Chci se soustředit hlavně jakoby na ten přínos toho nového biznesu, chci si jakoby přerozdělovat práci do týmu. A tímhle tím si myslím, že jsem schopný jako víc růst a zároveň mám takový jako cíl budovat nějaký větší povědomí o mě a o mém obličeji, třeba na sociálních sítích, tím, že jsem začal na TikToku a na YouTube a tam mám taky nějaký jako cíle a mety, kam bych se chtěl jako dostat. Můj jako cíl je, a když se řekne v Čechách jako realitní makléř, tak aby se všemi bylo Artem Sajkin a třeba na Jiří Hanusek. Ano, takže s Artema bude letos ještě větší mediální hvězda, než je teď. To uvidíme. A vlastně si teď i řekl, teď si namluvil inzerát další, takže jestli následuje někdo, kdo by chtěl spolupracovat s Artemem, takže se mu může samozřejmě ozvat, nebo nám. No a pánové, já vám teda děkuju za krásnou debatu. Myslím si, že jsme se dozvěděli docela zajímavé věci. Gratuluju vám ještě jednou k tomu úspěchu a jsem zvědavý, jestli tady budeme sedět za rok my, anebo tady bude někdo jiný. Já musím dělat. Tak mějte se fajn. Mějte se fajn, pánové, mějte se fajn vy. Taky díky.